Ahoj, vespolek! Zdravím a vítám u dalšího povídání ze světa tanků. Dnes netradičně ve čtvrtek, protože nevím, jestli zítra na video budu mít čas. Pokud ano, tak určitě dodám nějaké podrobnosti, které jsme si tím vyskytnou, a hlavně všechny ty drobnosti, které dneska vynechávám. Snad se to podaří a neošidím vás. Začínáme komerčním okénkem, můžete si pořídit muce. Jinak, muc mě osobně. Docela překvapil, vyzkoušel jsem si ho na test serveru, tuším, a zdá se mi docela i hratelný. Jako žádný extra výkřik to není, ale dá se. Jak už jsem říkal, máme tady ode dneška na vrcholku stromu STB, takže my se už máte ve hře. Spolu s tím tady máme drobnou nápovědu, jak hrát s týrama 8, 9 a 10 a co už je za mě takový trošku méně radostnej taková méně radostná novinka tak je, že si můžete koupit zkušenosti za peníze přímo zkušenosti 20 000. docela mazet, co? No, budíš. Budeme dělat, že tady to jsme neviděli a dovolím si to ignorovat, co se dá dělat. Nicméně, co už je taková celkem hodně zajímavá novinka začne nám příští týden tedy 6. 8. a dva měsíce bude trvat World of Tanks festival. Uh, hodně se po všech různých serverech spekuluje o nějakých podrobnostech a ono jich zas tak moc není. Uh, samozřejmě se dostaneme i k těm oficiálním stránkám. Na vodko.cz je tady informace, že během festivalu budou speciály jen o víkendech uh, s výjimkou samotného Gamescomu. A dál se tady spekuluje o tom, že součástí té akce bude výprodej a Škoda T27. K tý se taky ještě dostaneme. Každopádně, když budete sledovat vodko, budete mít novinky z první ruky. A teď už na ty oficiální stránečky, kde nám aspoň něco maličko napoví. Jednak tady je video, který můžete přehrát. Všechno samozřejmě linky dole pod videem a v prvním komentáři a drobné popisky, cože vlastně nás má čekat. S celým tím dvouměsíčním festivalem je spojená jedna nová věc ve hře a to jsou takzvané psí známky. Takhle nějak to má vypadat a mají být velice různorodý, budete si moct z nabízených věcí poskládat svou vlastní. A má se ve hře ukazovat hráči, který ho jste zničili. Což je taková naprosto bezvýznamná maličkost, ale kreativní jedince to zřejmě potěší. Jinak, pokud kliknete na O aktivitách, tak se naprosto neomylně dostanete na anglickou verzi stránek, což je už docela tradice. A pokud si projdete tady ty stránky, tak získáte aspoň rámcovou představu o tom, jak to celé bude probíhat. Budete za jednotlivé aktivity v tom festivalu dostávat lístečky a za lístečky budete moct směnit kde co, včetně různých těch psích známek pokročilejších, různých kamufláží a tak dále a tak dále. Důležitá poznámka je tady dole úplně, červeně označená, že všechny ty svoje lístečky musíte spotřebovat do 7. října, tedy těsně po skončení celé té akce. Takže pamatujte na to, ale případně neutrácejte úplně zbytečně. Pročtěte si, ještě se tomu budeme věnovat v některým z dalších videí. No... Když kliknete, tak se dostanete sem. Nicméně, takový drobný manuál, protože tahle chyba se opakuje pořád a pořád a pořád. Když si jdete takhle dolů, tak tadyhle máte možnost překliknout se na tu správnou jazykovou verzi. Je to na všech stránkách, i na stránkách podpory a tak dále. Vždycky tam je něco takového někde dole schovaný, že se můžete překliknout. Na tu variantu, který budete rozumět. Tady vidíte Evropa, angličtina. Když na to kliknete, dostanete se do tady toho menu, kliknete na čeština a jste na tom česky. S tím, že jsem teda nepochopil, co je hláška, naskočte na palubu. Když tak mi někdo z VG napište, kde mají tanky palubu, rád bych se to dozvěděl, opekuje se nám tady to videjko a už je tady drobná popiska ke každému tomu bodu toho festivalu. Přejděte to na člověk vás vrací zpátky, naštěstí do český varianty, aspoň co jsem tak zkoušel. Takže vizitky víme. Vizitky, psí známky, říkejte tomu, jak chcete. Uh, jsem zvědavý, co tam všecko bude za motivy a jestli si i já budu moct poskládat něco přijatelného. Český svátky. Hmm. Ještě se k tomu vrátíme. Drtič oceli má být z nějaký zvláštní herní režim. Uh, zatím podrobnosti v podstatě neznáme. Sedmá epizoda Frontové linie. Připomínám, že... Tady sice nám píšou něco tajemného, něco nového, ale mi přeci, kdo sleduje Viacz, Vodko nebo jakýkoliv jiný informační kanál, tak víte, že to mají být osobní zálohy, které fungují i pro frontovou linii. A jo, tady z tomu se ještě dostaneme pak festivalový kalendář na konci srpna, osmá epizoda frontové linie, kde už budeme moct teoreticky získat konečně toho čtyřpásák amerického. A jak jsme mluvili o tom, že někdy o prázdninách budou čefí závody, tak nebudou o prázdninách, ale až koncem září, ale budou. Což je fajn, protože tady to je herní režim, který nás, teda aspoň mě osobně, hodně bavil a co jsem koukal na různé reakce po forech, tak v tom nejsem sám. Když se krátce vrátíme k témuž tématu, ale na jiných stránkách, tak tady jsou aspoň trošinku nějaký ukázky toho, jak případně ty psí známky budou vypadat, co všecko na ně budete moct kombinovat jako proč ne, asi si s tím spousta lidí vyhraje. Já tam asi něco naskládám a prostě bude. Každopádně vaší kreativitě se meze nekladou. Když jsme u těch záloh osobních pro frontovou linii, tak na rikošetu je takováhle krásná fotéčka, snímek z obrazovky, kde se dozvídáme, že ty osobní zálohy, budou moct bejt po více kusech a až 100% tady vidím. Tak jsem na to zvědavej, snad, uh, snad to tu linii nepodělá ještě víc než kolečkový vozítka. Zatím to vnímám jako usnadnění a nevadí mi to vůbec. Tak, teď k nějakým drobným bonusům. Proběhl už klanový turnaj a samozřejmě vítězové, jak oni slibovali, se utkají mezi sebou vítězové různých regionů Evropa versus Amerika a Evropa versus Rusové 3. srpna respektive 15. září. Na našich stránkách sice vidíme, kdy to bude streamovaný, a tak podobně, co budou mít účastníci za odměny, a tak nicméně se nedozvídáme jednu důležitou věc. A to, že i vy z toho můžete něco mít. Pokud jeden tady z těch dvou kódů, buď jestli fandíte Američanům, tak ten vpravo, a jestli fandíte Evropanům, tak ten vlevo. Zadáte tadyhle nahoru, když se přihlásíte na stránky vod, kliknete na svůj nick, dole aktivovat code Wargaming, tak můžete vyhrát tři zálohy, další tři zálohy, další tři zálohy, 100% na zkušenosti, na posádku a tak. Pokud trefíte vítěze, pokud netrefíte vítěze, tak dostanete jenom po jedné záloze. Každá záloha dobrá, hromadí se mi tam ale průběžně spotřebovává, takže můžete stát nic za to nedáte. Jsou to tři kliknutí uh, přesně znění dole pod videem. Uh, Poláci mají speciální akci k Pols výročí povstání Varšavského, uh, Varšavského povstání a dostávají za to nějaké emblémy. Uh, všem ostatním Evropanům, aby to nebylo líto, jak jsem si ověřil přímo ve hře, je mise na švýcarskou vlaječku, velice jednoduchoučka, máte vyhrát tři bitvy, času je na to dost, uh, takže kdo si zdobíte svoje tanečky, budete mít nějaký emblem zadara. Sotva nám vypukl jeden Twitch Prime balíček, už známe obsah dalšího, bude mít kód hotel a bude se týkat čínských a amerických tanků, jsem celkem zvědavý, který tam bude velitel a na závěr protože dneska to bude fakt krátký pak případně ještě v druhém videu řeknu co a jak, ale asi ne to si nechám pro sebe, se rozloučíme nějakýma obrázkama, jednak s současný akce jednak krásního kanalvůna a jednak odkazem na uh, novýho Ranzara Comics uh, docela vtipný tentokrát Uh, takže to bylo velice stručně. Zítra doplněk, další podrobnosti a blbinky všude okolo. Zatím se mějte, hrajte si a pápa! Pá.